Ja som čekol som jej bato, lebo Domča som sa o to rozprával. Nechcem, aby kradla jedlo. Teraz proste máme sa na ňu spoliehať. Radšej sa spoláhnem na Dana. Přicházíme o dalšího člena. Veronika ztrácí spoustu času. Máme před sebou souboj odměnu a ta odměna je znovu opravdu gigantická. Super zajímavá taktika. Trafuje! Survivor Česko a Slovensko. Dnes večer na Nově.